zaregistrovali, ale Aktivo relativně nedávno vydal tady ty tři nový příchutě, které jsou všechny extrémně skvělý. Je tam vyšeňá acerola, borůvka ostružená a vzadu je granátový jabko a borůvka. Já musím říct, že mi chutnají všechny tři. Navíc oproti standardním lahvičkám Actimelu, tak tady ty mají ještě vitamin C, což znamená, že mají nejenom B6, nejenom vitamin D, nejenom 20 miliard probiotik, ale mají navíc taky právě vitamin C. Je to jenom tady ta nová řada. A já jsem si chtěl zasoutěžit tady s Matějem. Pojď sem, hele, Matěj, jo. Máme tady totiž ve studiu jenom tady tři lahvičky, takže až to odpočítám a řeknu teď, tak si pro jednu šáhneš, pro tu, kterou si šáhneš, ta bude tvoje, jo? Jo, a já si šáhnu taky, takže smálně. Tady dej ruku takhle vedle mě. Můžu? Jasný. 3, 2, 1, teď. A dobře, tak tady ta zbyla. No, tak dobře, no. Tak ty máš tady tu, já mám tady tu, OK, tak na zdraví. Jakože nerad bych říkal, že si Matěj bylo špatně, protože borůvka ostružená je taky super, ale tahle je podle mě nejlepší tady ta příchod. To je ultra, ultra, mega dobrá a mám ji úplně nejradši.